V tomto díle uvidíte krásné vinařství na severu ostrova Evia, přírodní horké prameny na břehu přímo u moře. Musím říct, že teplota je úplně vařící teda. Tak vás opět zdravíme z našich cest po ostrově Evia. Opouštíme mysli Chada, který jste měli možnost sledovat v našem třetím díle. A pokud jste tento díl neviděli, tak se určitě podívejte. Byla to jedna z nejkrásnějších destinací, které jsme na ostrově Evia navštívili. Ještě si dáme ranní kávu nad naší mapou a plánujeme kam dál. Při cestě ze severozápadní části výběžku ostrova Evia bychom chtěli navštívit malé městečko Gialtra. Mělo by tady být jedno malé rodinné vinařství. A tak odbočujeme z hlavní silnice, která vede podél moře, a směřujeme do malé vesničky Gialtra na severu ostrova Jue. Tato vesnička leží asi ve výšce 200 metrů nad mořem. A tak stoupáme celkem prudkou a úzkou komunikací do této vesničky. Naše naložené obytné auto v některých místech má co dělat. Pozorně sledujte, jakou cestou jsme se sem obytným autem vydali my. Projížděli jsme středem a centrem této vesničky. Přesně jsme jeli podle navigace, byla to nejkratší trasa. Pokud byste chtěli navštívit také toto vinařství a jet naši stopách, tak vám později doporučíme úplně jinou trasu. A tak vám podrobně chceme ukázat to, čeho se máte vyvarovat. Tady, jak vidíte tu šipku, aktuálně teď jedeme. Tak aktuálně se jdeme podívat do jednoho vinařství. Takhle stojíme na kopečku, drápali jsme se sem takovou neuvěřitelnou cestičkou, malinkatým městečkem. Určitě jste viděli. A teď už nás čeká jenom to lepší. No. Tak se na to pojďme podívat společně. A pokud vy byste chtěli přijet po lepší silnici, tak se mějte úplně obráceně. Přijedete po této silnici ze spoda nahoru. Vinařství totiž leží na okraji této vesnice. A příjezd z druhé strany je daleko lepší.
Hello. Tak akorát jsme na krásném místě, teda kde je vinařství. Paní nám dává takovou malou degustaci vín a teď bychom si, sice teda je 10:30, ale říkala, že tomu těžkému červenému vínu, které stojí trošku víc. Tak to se prý velmi dobře hodí k výborné večeři. A my jsme jí říkali, že to je to právě to naše víno, které tady hledáme. Tak Miláčko, něco nám k tomu řekni, které vínko ti chutná nejvíce? Všechny jsou dobrá vínka. Tohle je nejsilnější, 15%. Jsou to všechno vína chráněné zeměpisné označení ostrova. A paní říkala, že tady s vínem vlastně jako je to takové biologické zpracování a používají nějaké divoké kvasinky, nevím přesně, jak se tomu říká. To znamená, že tomu vínu dávají divokce, takovou dávají jedničku, sítě, červenou barvu, téměř nepropustnou. Mm. Takže tak nějak by to víno... Hutný červený víno, což nám chutná, tak já se jdu taky napít. A já si půjdu nahoru. A musíme říct, že na tom svahu je opravdu vedro. Takže tady se vínu musí dařit. A tady je i záchody. Vinice vinařství o rozloze 10 akrů se rozkládá na úpatí hory Teletrio na nadmořské výšce 200 až 450 metrů. Na jejich svazích se pěstují červené řecké odrůdy Vradiano. Je to stará odrůda severní Jue, kterou s péčí oživili lidé z tohoto vinařství. A tak jsme si pár lahvinek tohoto vína museli zakoupit. Víno bylo doopravdy vynikající. A paní nám toto vínko pomohla odnést až k autu. Pokud byste na severu ostrova chtěli si koupit dobré víno nebo navštívit vinařství, tak toto vinařství můžeme jenom doporučit. Nakládáme víno do auta a opouštíme vinařství. Pokračujeme dál za jedním z přírodním úkazem, do městečka Loutra Edipsou. V tomto městě jsou jedny z nejstarších a nejnaštěvovanějších lázní v Řecku. Ve městě vyzírá víc než 80 termárních pramenů s horkou vodou od 28 do 86 stupňů Celsia. Jedná se o jedno z nejznámějších lázeňských středisek v Řecku. Je proslulé svými horkými minerálními prameny, které vytékají přímo do moře. Letovisko je hlavně oblíbené především u starších lidí, kteří sem přijíždějí léčit nemoci kostí a kloubů. My jsme právě zaparkovali kousek od trajektového přístavu, který spojuje Loutru Edipsou s městem Arkicou na pevnině. A my se právě vydáváme po plážové ulici k těmto termálním pramenům. Tak taky něco málo pro příznivce hotelových rezortů. Tak tady je jeden z takových pěkných hotelových rezortů přímo
u moře. Na kolonádě, kousek od toho, jsou termální lázně, takže využití určitě perfektní. Tak zrovna jsme navštívili jedno městečko, které se jmenuje Edipsos, a tady jsou takový zvláštní úkaz, to znamená přímo ve středu města, přímo vlastně na pláži nebo na kolonádě, dokonce by řečeno, jsou termální lázně, které jsou zdarma. No a toto jsou ty termální lázně. Tady se nahřejete a pak dál jdete takhle do moře se schladit. Dneska teplota moře je někdy kolem 22 stupňů. Každé toto jezírko, které akorát vidíte, má jinou teplotu. Tam, kam do jezírka přitéká pramen, je teplota nejvyšší. A postupně, jak voda přetéká do jednotlivých jezírek, teplota slábne. Jsme tady přímo nad tím a musím říct, že ta teplota z toho úplně sálá. Musím říct, že teplota je úplně vařící teda. Odhadoval bych to někde mezi 50 a 60 stupňů. Tak teplotu vůbec nedokážu odhadnout. Každopádně je to na první pocit ruky, je to hrozně horký. Takže bychom teď dali koupel. Tak tento pramen je tady asi o trošku přijatelnější než tamten zádu, co jsme vám ukazovali předchozí. A ještě vám ukážeme záběr, kde lidi potom stojí dole. My si tady mějeme ruce a oni stojí dole a usprchovávají se tím. Ale to není žádnou zvláštností. Ale některé prameny, než dorazí sem k moři, tečou daleko delší vzdáleností městem. Lutra Edipsou je doopravdy krásné město. A termální lázně, horké prameny přímo u moře, tomu dávají suprový nádech. A pokud moře je chladnější,
tak nahřátí před vstupem do moře je úplně super. Ale samotné město, to nejsou jen horké prameny u moře. Můžete zde také navštívit přímo u této silnice po levé straně, asi 50 metrů od horkých pramenů, které jsou přímo u moře, se nachází vodoléčebné centrum, kde si můžete dopřát hydroterapii. Je to nejlepší místo, jak využít přírodní termální vody. A vstupné je asi 5 euro. Co se týče parkování obytného auta tady ve městě nebo parkovacích míst, vůbec nemějte obavy. V tuto dobu jich je tady hodně. Ještě vám ukážeme, kde se zhruba parkovat dá a jste přímo kousíček od těchto termálních horkých pramenů. A pokud byste na této křižovatce tady sjeli dolů, tak parkujete přímo u pláže. My dál pokračujeme podle pobřeží směrem na městečko Limny. Asi 14 km tímto směrem před městem Rovíz by měl být kemp. Je to jeden z dalších kempů, který by měl být na ostrově Evia. A protože bychom už potřebovali servis na obytný auto, tak bychom rádi tento kemp využili. Už kousek po výjezdu z města a připojením na hlavní silnici se nám objevuje tato cedule, které jsme si v první chvíli vůbec nevšimnuli. A tak jedeme spokojeně dál s vidinou, že za chviličku budeme v kempu. Asi nám pořád toto značení není dostačující k tomu, že silnice je uzavřena. A tak jedeme dál. Jedeme se přesvědčit. Po chvilce dojíždíme doopravdy k úseku, kde silnice je uzavřena. Silnic, po kterých tady můžete jet obytným autem, je tady na ostrově doopravdy poskromnu. A tak se ihned díváme do mapy, co to pro nás znamená. A jak toto dopadne, uvidíte v dalším díle. Tak to je vše z tohoto dílu videa. Prozatím se s vámi loučíme a už teď připravujeme další. A tak nás sledujte a nezapomeňte odebírat. Jen tak nám pomáháte tvořit další videa. Vážíme si toho, že nás sledujete a moc vám za to děkujeme.